tak, tak dneska nechci to nějak utnout. Dneska bych rád, abyste si odnesli odpovědi a otázky, co třeba v sobě máte nebo vás dřímají. Tak vzhledem k tomu, že pracuji neustále s lidmi, tak nějak už znám jako pohnutky lidí, které mají a co je trápí a co je blokuje a tak dále. Tak si dneska ještě rozebereme i tyhle ty věci, aby vám to v té praxi s těmi lidmi mohlo třeba být nápomocno. Tak, přátelé, já tam teda teď pustím prezentaci. Petr to alespoň uslyší, jestliže je za volantem, tak Petr, dobře poslouchej a moc nekoukej ideálně, aby ses někde nejboural. A věřím, že ty informace střebáš i alespoň hlasově. Tak, tak je vidět prezentace? Ano, vidíme, děkujeme. Super bezva. Tak jenom úplně do startu, to už ale víte, že v podstatě nejedná se o žádný finanční, investiční, daňový ani právní poradenství, nejsou žádné poradce a tak dále. To je jenom pro info, že v podstatě bavíme se o mým úhlu pohledu aktuálně na tu danou platformu Airbnb, o které se dneska budeme bavit. A to, proč jsem tady, protože jsem někde v říjnu loňského roku založil vlastně tu skupinu, komunitu, a společně vlastně s Turým, a tak jsme jako tomu dali trošičku nějakou formu, aby i ty lidé, kteří přichází jako noví, tak aby vlastně měli nějaké informace trošičku v souvislostech. Tak, tady si všimněte, že prezentace je trošičku upravená, protože já jsem trošičku jiný v tomhle ohledu, takže životní otázka, jo? Třeba kdo by chtěl v životě selhat, odpovězte si sami, jestli byste chtěli selhávat. Já věřím, že ne. A teď si odpovězte na otázku, kdo by chtěl být svobodný. Ale jako opravdu. Ne, jenom, jo, to by bylo hezký. Ale opravdu jako být. A proč se na to ptám? Pochopíte záhy. A v podstatě tady i vidíte, že nějaké ty příčiny toho, proč lidé selhávají, proč v podstatě nedosáhnou toho, co by rádi, protože v podstatě to buď příliš brzy vzdají, nebo tam není ta tak silná touha, je to jenom nějaký pocit chtění nebo přání, ale není to ve fázi bytostné potřeby. Že jako teda to zvolím a jdu a prostě přesto nejde vlak. A to znamená, že tam to odhodlání je příliš malý. Není tam takový to jako pevný rozhodnutí, ano, tak já se dám touto cestou a prostě zvládnu to. A to je k tomu totiž potřeba. To znamená, nemám důvěru v sebe třeba, nebo nemám důvěru v nějaký systém, který vlastně tvořím. A o tom systému se dneska pobavíme, o čem je celá ta platforma Airbnb, takže to člověk jako ty informace dostane. Co je potřeba taky říct, nic z toho mi nevěřte, protože všechno se dá totiž ověřit, takže ideální si to sám prověřit a tím pádem věřit sám v sobě a nemusí člověk věřit někomu, co mu kdo povídá, ale nicméně ty informace jsou samozřejmě ověřitelné, takže možná vám to zjednoduší tu cestu. A taky je důležitý mít transparentní a legitimní systém, a což tady je. K tomu se ještě dostanu. No a pak samozřejmě ještě můžu prováhat ten správný čas, protože možná jste si všimli, že aktuálně Bitcoin je někde kolem 80, tuším 3000 aktuálně dolarů za jeden Bitcoin. Víte, že teď jakoby slítnul dolů, byl na 100 tisících, dneska nějakých 84, byl dokonce na 79. Ale to je prostě ta přirozená korekce, která k tomu patří. A jinými slovy je to výborný signál pro to, že nás čeká nádherný růst letos. Takže kdo prováhá, řeknu to, levné
je levné třeba BNBčko, které aktuálně je za nějakých 14 000. To znamená, když to teď jenom řeknu úplně do startu, mentorská pozice, jedna z nejlevnějších, co bylo za poslední měsíce, stojí asi 2800, jsem to počítal ještě před chvílí, takže to může být klidně startovací line, která už nemusí takhle prostě vůbec být. Takže to jen tak jako do startu. Pojďme dál. Je tady prostě řešení, jo? Pokud máte opravdu velkou touhu být svobodný, máte velkou touhu se někam dostat a nechcete v podstatě jenom jezdit jako blázni, neustále do práce, z práce, do práce, z práce, sem tam si prostě dát nějakou dovolenou jednou za rok, dvakrát za rok max, tak je tady vlastně možnost si vybudovat něco, co vám vygeneruje pasivní příjem, takového rázu, že v podstatě tu práci budete dělat jenom s radostí a dáte si třeba 2-3 dny v týdnu a na základě toho pak můžete žít. Nebo si budete dělat nějakou jinou práci, co vás třeba naplňovala, ale teď by vás neužívala a tak dále. Takže tyhle ty možnosti prostě tady jsou. Záleží jenom a jenom na vás. Protože to, o čem se teď bavíme, je platforma na blockchainu a je to předvytvořený ekosystém, ve kterém je vše předvytvořeno. To znamená, tady vám nikdo nebude mít pravidla během hry, tak jak bývá někde zvykem, tak tady ne, protože tady je to dáno. To znamená, jak vy to uchopíte, jak vy k tomu přistoupíte, tak podle toho budete tu hru hrát. Jo, je to čistě na vás. Takže pak, když vám vyhovuje odpovědnost za vlastní výsledky, tak pak jste tady správně. Pak, když vám to nevyhovuje, tak to asi nebude úplně ideální. Ano, Tudy? Nevím, mě se ztratila prezentace. Ostatní ji vidí, nebo jenom mě se ztratila? No, já vidím. Taky vidím. Já mám obavu, Vidím taktěž. Tak bude někde u tebe, Tudy, asi chybka. ale aby se to nahrávalo, víš? Můžeš se odpojit a zase začít sdílet? Zkusím to, jo? Nahrává sa to. Jo, nahrává, jo, ale já mám obavu, že se nahrává to, co vidím já na mojem počítači. Jasný, rozumím. Hele, já se tam znovu napíchnu a uvidíme. Když tak budete mít jenom hlasový záznam. Ten vizuální máte stejné. Jako Petr v autě. Tak, přesně tak. Vidíš to teď, Tudy? Celý jsem to restartoval. Vidíme? No, já to vidím. Vidíme, ano. Vidím, jo, teď je to dobrý. Bezvadný. Já v autě to vidím. Já v autě už to mám No, studované. super, Petr to vidí, no tak já myslím, že můžeme dál. Bezvadný. Tak fajn. Teď jsem trošičku ztratil nic, nevadí, na startu to na dalším slajdu. Jde tady o svět RightBnB, jak už jsem lehce zmínil, je to vlastně průkopnická platforma, kde se vlastně buduje komunita na blockchainové síti OPBNB a kde se v podstatě na úspěchu této platformy podílejí úplně všichni. Tady vidíte i nějaký motto, já jsem ho teda trošičku upravil podle sebe, posilování komunit evoluce v současnosti, protože já vnímám totiž RightBnB jako projekt sdílené ekonomiky a já to vnímám jako model nové generace. Já to prostě vnímám něco jako evoluci ve financích, evoluci v ekonomice. Evoluce prostě za mě probíhá a tohle je za mě jeden z těch projektů, ve kterým v podstatě tím, že to je naprosto transparentní, tak nemůže člověk jako tratit. Ale berte to jenom jako můj úhel pohledu, klidně si to prověřte, jestli se orientujete na blockchainu, najděte si tyhle kontrakty, opravdu si to ověřte, ať věříte sami sobě. Jo? Ale je to prostě za mě nejčistší forma, kterou jsem kdy poznal a že už jsem jich poznal. Takže tak. O nás, já tady dneska nebudu dlouze mluvit o nás, ale v podstatě, když to shrnu, proč jsem tenkrát vytvářel tu skupinu, tuhletu komunitu, protože přesně vnímám to, že jestli něco chybí ve společnosti, je to propojení, je to spolupráce, je to o tom jít společně táhnout za jeden pro vás stejným směrem a ne se dohadovat a soutěžit mezi sebou a všechny tyhle blbosti, které jsme se tady učili dlouhá léta a který prostě vedou jenom k nějakým rozborům, konfliktům a svárům. Tak já jsem spíš zastánce spolupráce, jsem zastánce
řeknu, sdílené energie, a která za mě jako má mnohem větší efekt, protože když spolu budeme tvořit jednu věc, tak se podaří velmi rychle dosáhnout pro každýho zajímavých výstupů. V momentě, kdy se budeme soutěžit, kdo je rychlejší a lepší a podobně, no tak v podstatě se konfrontujeme, tím pádem nezdílíme a tím pádem ta energie nemůže exponenciálně růst. Jo. Takže toliko o nás řeknu. Ten záměr je jasný. Tady vidíte i nějaký ten vývoj těch měn, jako tím, že samozřejmě byly tady nějaký výměny obchody, barterový systém, pak tady bylo zlato, stříbro a tak dále, kovovnice, papíry, bankovky a tak dále, tak dále. Dneska už je tady digitální měna, jakožto třeba Bitcoin a podobně. Je to prostě nějaký vývoj. Proč dneska třeba ožívá, řeknu, ten blockchainový svět nebo kryptoměnový svět? No je to jednoduchý, protože je to obrovsky rychlý, je to levný, a prostě ten standardní bankovní systém už koliduje. Jo? Evidentně koliduje, všimněte si, že se uzavírají pobočky, všimněte si, zavírají bankomaty, všimněte si, ono je to postupný, ale prostě děje se to. Jo? Už prostě všude chtějí karty, dneska už kolikrát někde ani neberou hotovost a podobně. Je to prostě, všechno je to o tom, že to směřuje k tomu, že půjde to cestou rychlosti a cestou, kde to je levnější. To znamená, víte, že dneska už i obrovské instituce investují, řeknu, do kryptoměnových aktiv, takže tak. Takže ale to už předpokládám, že každý tak nějak zachytil. No, je tady ten ekosystém vlastně vytvořen na celých decentralizovaných chytrých smlouvách. Je to v podstatě systém, který, jak jsem řekl, už je předvytvořený, to znamená, tady ty pravidla hry už jsou předem dána a jsou neměnná. Jo, to znamená, v momentě, kdy tady člověk jako vystoupí, no tak automaticky, když tady vstoupíte, k tomu se ještě dostaneme, co pro to udělat, tak v podstatě darujete, sdílíte nějaké svoje zdroje, který sem dáte do toho systému, bavíme se o buď 70 korunách, nebo jak jsem říkal, pokud chcete to zrychlit a je to rychlejším systémem, protože chcete být rychleji svobodný, tak se bavíme o 2800 korunách, záleží jako na vás, co si zvolíte, nebo i něco mezi tím, to je prostě fakt jako na vás. Ale sdílíte to každopádně do té komunity. A v momentě, kdy tu transakci jako provedete, tak vlastně sdílete ty prostředky těm lidem, kteří jsou v podstatě v té komunitě už. Jo? Takže není to tak, že byste to posílali někde nějaký třetí straně, ta něco někde přerozdělovala, všechny tyhle centralizované systémy, ne. Prostě vás je to decentralizované, to znamená to opravdu sdílená ekonomika. Není to tak, že by to někdo přerozděloval, neexistuje třetí strana. Jo? Takže první, jestli třeba nějaký argument, proč to vnímám jako férový, není tady třetí strana, která by něco přerozdělovala. Jde to napřímo lidem, od člověku k člověku. Takže to si myslím, že je jeden z hlavních argumentů, proč. Tak, jdeme dál. Mise, vize, já se k tomu asi nemusím už dál vyjadřovat, já jsem říkal, že to o té komunitě a o tom, že to je transparentní. A je to vlastně na tom Binance ekosystému, kdy chytrý kontrakt funguje na ekosystému Binance, což je mimochodem největší kryptoburza na světě, to asi taky víte, proto všechno probíhá na síti OPBNB, to si pamatujte, OPBNB, nespleťte to, protože v této síti to všechno běží a používá se výhradně, to znamená i odměny, i vaše transakce odcházejí v BNBčkách. Je to Binance mince, je to proč Binance mince a proč OPBNB? OPBNB v podstatě to je druhá vrstva Layer 2 a je postavené blockchainu, využívá to technologie, které jsou vlastně jako levné, rychlé, udělá to 10 000 transakcí za vteřinu a tak dále, tak dále. Tím vás teď nebudu zatěžovat do startu, prostě je to rychlý a splňuje to podmínky pro to, aby ten ekosystém mohl fungovat. A proč BNB? No, protože za prvé je to vlastně jedna z 5 největších tržní kapitalizace mincí světa. A tím, že to vlastně mince vytvořená největší kryptoměnovou burzou na světě, tak řekněme, bavíme se o něčem jako stabilním ve smyslu jistým, jo? Že prostě spoustu samozřejmě kryptoměnových aktiv, ale Binance je přece jenom už má něco jako za sebou, má nějakou historii, nějakou sílu a tak dále, takže je to ve vnímání i veřejnosti a obecně něco jako stabilního.
Tak, i když samozřejmě prosím vás kryptoměny mají výkyvy cenový, to je potřeba taky říct, ale pokud by skončilo, řeknu, Binance jako takový, no tak se bavíme o kolapsu v podstatě kryptoměnového trhu, možná, jo, dost možná, takže asi takovou sílu to má. Tak a proč ještě BNB? No, protože má obrovský potenciál na růst. Aktuálně je to nějakých $590 za jednu BNB minci, s tím, že tady v potenciál v podstatě v budoucích letech je několikanásobný narůst. Takže už jenom to, že člověk jako třeba nasdílí a dostane nějaký BNBčka, bude mít ten efekt, že pokud bude držet a nebude je prodávat, tak na to může vydělat už jenom tím, že je bude držet. Jo, představte si to podobně, jakože já nevím, koupíte si třeba zlatý slitek, teď si úplně vymyslím, zlatý slitek, budete ho držet jen 2 roky a ten zlatý slitek bude mít 5násobnou hodnotu. Teď mě neberte jako za slovo, to je jenom příklad jako fiktivní, jo? Ale teď jenom pro vaši představu, tak tohle je vlastně stejný na tom blockchainu. Vy si koupíte BNB minci a ono za rok, za 2 je pravděpodobný, že bude mít třeba 5násobnou hodnotu. Jenom tím, že to budete držet. Takže tak. Jenom pro představu. Hlavně jestli ty platformy, žádné vlastnictví, jak jsem říkal, není tady ta třetí strana, což je úžasný. Ukažte mi projekty, kde není vlastníkem někdo. Kde není třetí strana. A to jsou projekty, které mě budou zajímat. Klidně mi oslovte, já se rád prozkoumám. Je tady plná decentralizace blockchain, absolutní důvěra, transparentnost. Jak jsem říkal, všechno si ověřte. Nic mi nemusíte věřit, protože když si to všechno můžete ověřit, tak není čemu nevěřit, jinými slovy, protože si to můžete ověřit. Jo? Největší problém většinou bývá v projektech, kde si to nemůžete ověřit, kde musíte věřit nějakému člověku, komukoliv, že vám říká pravdu. Jo, protože jinou nemáte možnost, protože tam je nějaká centrála, je tam nějaký centralizovaný systém a už si musíte věřit, že to, co říkají, opravdu i dělají. Tak tady nemusíte věřit nikomu. Nikomu nemusíte věřit, můžete si to ověřit a v tom je to geniální. Tím pádem důvěra absolutní, není co řešit. Je to předvytvořený ekosystém, neměnný systém, okamžitě se vyplácejí veškeré ty dary, které se sdílejí, okamžitě. Čili ať jste v Peru, nebo tady v Čechách, nebo na Slovensku, nebo já nevím kde, to je jedno, všude po světě, kde máte prostě přístup k tomu blockchainu, tak automaticky máte okamžité vyplácení odměn. Celosvětový dosah, jak jsem říkal, automatický provoz, je to bez rizik, bez nějakých povinností, nikdo vás tady nemůže šikanovat, že máte nějaký povinný, cokoliv nemáte. Prosím vás, jenom jednu důležitou věc. Jestli vnímám nějakou povinnost, je to takový to pseudo, je to jako řekněme nepsaný pravidlo, bych řekl spíš, jo. Je potřeba zažehnout tu touhu. Je potřeba zažehnout to, že je to něco, kde se osvobodíte. Pokud tohle tam nezažehne, je možná lepší ani nevstupovat. Protože pakliže nebudete ten projekt sdílet dál, pakliže nebudete nadšený tím, co vlastně, jaký jsou tady možnosti, pak vlastně to pro vás ani nemusí fungovat. Budete jenom jak pešák v poli, který se někam přidá a nic vlastně jako nebude tvořit. Tohle je opravdu komunitní projekt, kde je potřeba sdílet, kde je potřeba kooperovat, spolupracovat. To znamená číst informace, číst nějaké novinky, aktualizace a tak dále. Přijít prostě dál. Jít dál a předávat a sdílet tenhle projekt dál. Protože tohle je o sdílení komunity. Ta komunita v podstatě díky tomu, že roste, a tuším, že někde nás asi teď už 600 000, teď nechci úplně, neberte mi za slovo, 600 000 lidí je v tomhle projektu už. Jo, a tím, že to začalo v podstatě loni ve verzi 1, tak je to tady za nevím, půl rok takovýhle počet lidí. Takže je to opravdu sdílená ekonomika a čím víc lidí se zapojí, tím rychleji se dosáhne, řeknu, svobody, tím rychleji se dosáhne i změny možná celé ekonomiky. To bude opravdu záležet na nás, jak to pojmeme. Tak, jak začít? Je to jednoduchý? No, jednoduše.
je potřeba v podstatě, jak jsem říkal, nějaký ten úvodní dar dát do toho systému, v tím se vstoupí do toho, je to jakési, řekněme, registrace do toho ekosystému. Úplně minimum, jak jsem říkal, je nějakých 65 korun, tuším aktuálně dneska, žádná celá 004 BNB. A ten člověk, který vás sem pozval, tak vás samozřejmě naviguje. A moje takové doporučení pakliže tam cítíte to, jdete opravdu po té svobodě, o které já mluvím, nechcete to jenom zkusit, protože tady jenom zkouška nefunguje, tady je potřeba se do toho opravdu opřít. Klidně si to prověřte, klidně si něco nejdřív načtěte, klidně to, ale pak, když stoupíte, tak vstupte a pojďte. Protože to jmenuje ride. Prostě jedeme, jo, tady to není stay BNB, jo, takže prostě je potřeba opravdu jet. A věřte, že v momentě, kdy pojedete, tak se vám to ukáže, jaké možnosti tady jsou. Takže krok, je potřeba mít peněženku, něco jako Trust Wallet, Web3 peněženku, no Metamask, SafePalku, Token Pocket, OneKey, tuším ještě, že tam je. A v podstatě pak tam vložíte žádná celá 0,44 BNB, to je ten úplný start. Pokud chcete jít rovnou na to mentor, na tu 6. pozici, kterou se ještě dostanu, tak si vložte žádná celá 2 BNB. Jak jsem říkal, aktuálně to nějaký 2840 korun. Tak. Tohle jsou ty peněženky, Token Pocket, Trust Wallet, Metamask, OneKey, SafePal, ten na vás. Vyberte si, co vám vyhovuje. Je potřeba, aby ta peněženka každopádně podporovala síť OPBNB. Pokud ji nemá, nepůjde to. Tak. A berte to jako rozhraní. Tohle je čistě jako aplikace, řekněme, nebo je to jakési rozhraní, která se připojí do toho blockchainu. Jo, je to jako vstupní klíč, řeknu, do dveří. Proto je to Web3 peněženka. Výhody, asi nebudu teď zmiňovat výhody peněženky, prostě je to v podstatě, řekněme, zjednodušení práce v blockchainu. Jo, je to, řekněme, grafická podoba práce v blockchainu. Když to hodně zjednoduším, samozřejmě to nějaký zdroj zabezpečení a tak dále. Počáteční vstupní náklady už jsem zmiňoval, nebudu se opakovat. Rank upgrade tady. To jsem ještě nezmínil, já se teď dostanu, všimněte si, že je tady 15 úrovní, 1 až 15, začíná to na beginnerovi, vidíte, že ten úvodní dar je žádná 0,044 BNB. V momentě, kdy budete chtít takzvaně upgradeovat, co to znamená ten upgrade? Upgrade znamená to, že v podstatě chcete mít odměny z hlubších úrovní a větší odměny. To znamená, pak, když chcete mít odměny i z influencerů, musíte být minimálně sami influenceři. Jestli chcete mít odměny z achieverů, to je ta 3. úroveň, musíte být minimálně achievery. Pokud chcete z ambasador a tak dále. Pokud chcete mít odměny z ikonů, musíte být ikonem. A to všechno obnáší to, že v podstatě v momentě, kdy začnete, říkám, třeba to odstartujete na té mentorské pozici, tak v tu danou chvíli už budete mít odměny až do mentorské pozice. Ty lidi, kteří sami přijdou s vámi do toho a budete sdílet ten projekt s nima, tak budou startovat stejně jako vy. Takže si dobře promyslete, jestli jak to chcete odstartovat, jestli rychle nebo pomalu a s jakým drivem, jakým vnitřním nastavení ten projekt využijete. Ještě řeknu jednu důležitou věc. Nejsou tady žádný průběžný nějaký poplatky, nějaký měsíční fíčka, nějaký něco vedlejšího, prostě ne. Je tady tohle pouze prostě sdílený dar do té komunity podle vaší pozice. To je to vše. Takže jestli něco je potřeba hlídat, no tak odstartovat to znamená mít peněženku, poslat si tam nějaký BNBčka a odstartovat na pozici, která je vám nejblíž. A samozřejmě čím větší pozici je člověk do startu, lze to teda řeknu i dokoupit do startu, to zrychlit tím, že si třeba člověk koupí tu mentorskou pozici, to je prostě možný. Tím pádem je ten rychlejší start a automaticky už můžete dostat vyšší odměny. Takže i toto je možné a díky tomu to můžete odstartovat úplně s jiným drivem. Jo, dá se v podstatě tady vydělat opravdu 10 000 měsíčně, ale 10 000 třeba za první týden. Když to odstartujete na Mentoroj a budete to opakovat v podstatě to samé zopakují vaši lidi, 2 a oni zase další 2, takhle se to bude v podstatě jenom každý den překlápět, tak budete v podstatě na pozici legendy
a zároveň oni budou mít 10, nebo respektive vy budete mít 10 000 ještě, pardon, 30 000 na účtu. 30 000 na účtu, teď jsem ještě tady koukal na SMS-ku, tak se omlouvám. To znamená, to všechno možný je to čistě o tom, jak si to nastavíte vy. Tak, teď se pojďme dostat k tomu odměňovacímu programu. Těch odměn je tady vícero, abych vám nezamotal úplně hlavu, tak to projdu teď zevrubně a ještě se k tomu trošičku k těm odměnám rozpovídám v dalších slajdech. Tak, první přímý doporučení 69%. To je odměna, v podstatě, jak jsem říkal, ten úvodní dár, tak tam máte 69%. Pak je tady 10% za člověka, který ho přivedete vy, který nazdílíte tu příležitost, tak automaticky 10%. Pak je tady level bonus, to je 1,5% v podstatě za jakýkoliv vlastně upgrade od 2. do 15. patra. Rank upgrade, to je právě zase nějakých 59% za každého upgradeu v určitém patře na určitou pozici. Pak je tady pasivní příjem v roli royalty bonusu, kde vlastně to je odměna za dosažení 10. za ikona a vyšší úrovně. A pak je tady ještě lifestyle reward bonus, což je odměna za životní styl, kde dostáváte další v podstatě BNB za to, že jste aktivní, že tam máte přímé lidi, které jste přivedli a nasdíleli tenhle projekt s nimi a jim jste pomohli k tomu, že můžou být svobodní. Takže o tom to celé je. Ta okamžitá odměna, to jsem říkal, to nějakých 69% hned z toho úvodního daru. Další odměna, těch 10%, to je odměna za každý upgrade, který váš přímý člověk udělá, až do 15. patra. Další typ odměny 1,5% je to vlastně od 2. do 15. úrovně za každý upgrade v celé vaší komunitě. Tohle udělá poměrně dost slušný jakoby příjem. Je to hodně velká četnost. Ono se to zdá jako málo, těch 1,5%, ale když pak máte třeba komunitu několik set lidí, tak věřte mi, že to může být zajímavý. Tak, rank upgrade bonus. To jsou právě ty, že dostáváte na konkrétní úrovni. Ono ještě tady běží totiž 2 stromy, abych vám trošičku do toho zamotal. Ne. Je tady vlastně binární strom, lineární strom. A lineární je v podstatě to, že to jde tak, jak vy v podstatě přijímáte ty nové lidi. A pak binární je, že ty lidi v podstatě přidáváte i svým lidem. Jo? A běží oba dva současně a z obou se vyplácí. To vám teď nechci motat tím hlavu, ale je to velmi zajímavý. Už jsem na to někde i dělal v vysílání, takže když tak si poslechněte ze záznamu, jo, ať pochopíte tenhle rozdíl. To znamená, tohle je rank upgrade bonus, to jsou ty největší petelice, které můžete dostat, protože v podstatě za určitou úroveň v konkrétním patře dostáváte konkrétní odměnu. Takže dávám jenom příklad. Dívejte se, třeba tady ikon 10. patro, kolik ikonů tam můžete mít 1024 a za každého člověka v 10. patře, který se stane ikonem, dostáváte 1,05 BNB, což je aktuálně asi 15 000 korun. Za každého. Jen tak, jakože on tam povýší, to znamená, on povýší na 10. úroveň, začne dostávat pasivní příjem a vy dostanete 15 000 jen tak jako. Takže ten tak pro vás, ať máte zhruba představu. Tady vidíte mimochodem i celkový potenciál, kolik může získat jeden člověk vlastně BNBček, je to 1 481 000 BNB. To je prosím vás hudba, řekněme samozřejmě budoucnosti, není to úplně jako záležitost za měsíc, ale je jenom vědět o tom potenciálu si myslím, že je zajímavý. Tak. Já tohle už přeskočím. Tohle je ten pasivní příjem, to je odměna za dosažení 10. až 15. úrovně a royalty rank distribuce. Je to vlastně 1% ze všech darů, které jsou v podstatě v celém Ride BNB, nejen v vaší komunitě, ale v celém. A vždycky se vyplácí ta jedna konkrétní odměna. Jo? Tady vidíte vždycky, jaká pozice, tak je to určitý procento vždycky z toho a vždycky to jde až do výše dvojnásobku toho, co vy jste dali jako darem. Takže vy v podstatě máte druh pasivního příjmu až do výše dvojnásobku toho, co vy jste tady sami do té komunity darovali. Takže jak jsem říkal, tady se v podstatě nedá prodělat. Když jste na 10. úrovni a výš, tak v podstatě nelze jako prodělat.
takže je to jenom otázka času. Takže to jenom, abyste věděli, jaké možnosti tady jsou. A pak je ještě ten lifestyle bonusy, což je vlastně odměna, říkají tomu jako životní styl, kde v podstatě dostáte dalších 0,5% zase z celkových dárů, který se sdílí v rámci Airbnb. A tady to vidíte, když jste direktor, to je úroveň, myslím, 8 a máte 5 šampionů, což je úroveň 7, tak dostáváte 0,5% až do výše, než se naplní $3,000. Pak je další, mimochodem, tyhle kluby se sčítají, můžete být součástí všech 5 klubů naraz a budete dostávat naraz, teď se to nevylučuje. Pak můžete být členem elitního klubu, další 0,5% do výše $25,000. Musíte být Conqueror a mít 3 přímé Emperory. Royalty klub, ženat 2 až do výše $50,000, být Chancellor a mít 5 přímých Conquerorů, Crown, další až do výše $100,000 a Supreme klub až do výše $500,000. Jo, to už je pak jako ta nejvyšší pozice. Takže tak. Fajn. Proč tedy je Airbnb? No, já to jenom teď lehce shrnu a půjdeme už od toho. Je to plně decentralizovaná platforma, není tady žádná autorita, žádný vlastníci. To znamená žádný řízený nějak třetí stranou nebo něco takového, ne. Tady prostě to řídí čistě komunita, řídíme si to každý sám a každý sám jsme vlastníky. Platforma je založena na blockchain, dlouhodobě udržitelná. Jak jsem říkal, je tam v podstatě transparentní smlouva, je to všechno transparentní, dohledatelný, tím pádem důvěryhodný. Můžete si to všechno ověřit a udělejte to. A protože v momentě, kdy tomu uvěříte, naplno uvěříte a plně pochopíte ten potenciál, pak se proto můžete nadchnout a pak si tady budete budovat tu svobodu. O to tady jde. 100% okamžité vyplácení odměn, trvalý systém, neměnitelné záznamy, nulové riziko proti podvodům, manipulacím. Tady v podstatě, pokud někomu nepředáte svůj 12slovní heslo, aby se dostal do vašeho účtu, tak jako nemáte jako, není jak by vám tohle někdo vzal. Jo, takže o tom to tady celý je, takhle jednoduchý to je a takhle rychlý to může být. To jsou nějaké plány, souhrn už ten ani nebudu shrnávat dál, já myslím, že to stačí takhle, ten souhrn. A děkuji tímto za pozornost. A tady vidíte i to motto, jednota v záměru, síla v počtu. Jak jsem říkal, sdílená ekonomika a obecně ekonomika vždycky je o tom, že sdílíte. Je jedno, jaký máte druh podnikání. Když budete mít nějakou výrobní firmu, budete potřebovat nějaký zákazníky. Když budete mít nějakou prodejní firmu, budete potřebovat zákazníky. Budete mít nějakou poradenskou firmu, budete potřebovat zákazníky. Jakoukoliv firmu, budete na blockchainu, budete potřebovat zákazníky, budete potřebovat prostě lidi, se kterými budete spolupracovat. To tak prostě je a vždycky bude, protože ta největší síla je opravdu v tom počtu, v každém z nás. To znamená, je potřeba sjednotit záměr, nadchnout se a potom společně táhnout za jeden pro vás. Takže tady to nádherný motto, staň se nejlepším, abys pomohl ostatním. To znamená, vy, když se nadchnete, budete svobodný, tak už jenom tím, že to dokážete vy, tak dokážete tím ukázat příklad, že to můžou zvládnout i ostatní. Takže já myslím, že to bohatě k tomuhle stačí. Tak, já teď vezmu prezentaci. Jsou tady i příklady jakoby lidí, kteří už mají stovky BNB z tohohle. Ale říkám, je to čistě o tom nadšení a o tom, jak se do toho kdo pustí. Meze se tady rozhodně nekladou. Tak, dobrý večer, výborně. Tak, otázka do pléna. Máte nějaké otázky? Já děkuju, prezentace byla výborná, pochopitelná, pěkný, děkuju. Mhm. Ráno se stalo. Dneska jsem to trošku natáhl, až nezvyklé, půl hodinky, většinou to stíhám rychle, ale ono přece jenom těch sledů je tam více, to je pravda. Tak, když tak se fakt klidně ptejte, jo? Jestli vám něco z toho třeba došlo, nedošlo, nebo chcete si něco zeptat, fakt se ptejte. Máte možnost toho využít teďkom.
Tak, jestli teda otázky žádné nejsou, v chatu tady taky nic nevidím, nikdo se ani nehlásí. Když by náhodou třeba on šel na mikrofon, tak klidně se přihlašte v průběhu, jo. Já se zkusím přesunout teda do druhé části, a kde jsem slíbil, že se pustíme ještě do toho, kde se podíváme na to, o čem se s lidmi bavit. Protože tím, že je to komunitní projekt, tak každý samozřejmě se baví s lidmi a o tom to celé je. A někdo třeba neví, o čem se jako vlastně bavit. Jo? Protože si řekne, no tak já využiju tuhletu prezentaci, co samozřejmě je fajn, ale někdy je taky fajn a tomu člověku umět říct vlastně, o co tady vlastně jde. Jo, ve zkrácené verzi nemusím mu samozřejmě prezentovat takovouhle prezentaci, ale v pár větách mu říct vlastně, o co jde, o co běží, aby vlastně pochopil, o co v podstatě jde, že to není nějaký jako podvodný projekt, kde někdo někoho schání, nahání a podobně, tak jak to někde prostě bývá, ale že je to o tom, že v podstatě se tvoří komunita, síla, která táhne za den pro vás a postupnými krůčky jde a jde a jde, až se to vytvoří. Tak, Danuška tam něco píše. Nahrávat i tuto část. Jo, můžeme nahrávat. Já nevím. A klidně tam zapnu, jestli to můžu udělat já. Já to nahrávám, to se pořád nahrává. Nahrává, jo? Já že to tady nevidím. Já tady normálně to mám jak kdyby vyplý. Tak dobrý. Tak jestli to nahráváme, tak super. Takže to je Danuškas. Nahrává se, fajn. Tak. A ale abych to pojmul spíš interaktivně, prakticky, než abych já tady zase teoreticky, protože já jsem improvizátor, je to v podstatě jedno, já jsem schopen mluvit o čemkoliv, s čímkoliv a s kýmkoliv, to znamená, pro mě to je jako poměrně snadný, ale spíš bych potřeboval znát od každého z vás, co třeba pro vás bývá jako problém. Jo? Když někdo něco zmíní, ale třeba někdo řekne, já nevím, teď si úplně vymyslím, nemám čas, hele, nebo cokoliv. S čím se potkáváte vy, s čím potřebujete nějakým způsobem třeba nasměrovat. Já vám k tomu třeba řeknu některé varianty, nějaké možnosti a můžeme se posunout dál i v tomhle tom. Takže spíš, jestli teď můžu poprosit, klidně si dejte čas, dejte to do chatu, napište tam ty otázky nebo si zapněte mikrofon a zeptejte se a prostě postupně projedeme veškeré věci, jak třeba, a uděláme třeba víc variant, jak na něco reagovat. Já jenom zmíním ještě jednu důležitou věc do startu. Klidně zatím pište. A jo, to už tam něco napsal, fajn. Víte, co je úplně nejklíčovější? Potřebujete vědět, co ten člověk, co ho opravdu zajímá, po čem prahne. Nejdůležitější věc, pokud chcete s někým spolupracovat, musíte vědět, po čem on touží. Bez toho prostě jako se nedá nic tvořit. Představte si to jako ve vztahu. Máte partnera a potřebujete znát, co má rád, co se mu líbí, s čím můžete vyhovět, v čem se vzájemně můžete doplnit. Tak úplně stejně budujete i partnerský vztah v tom podnikání. Je potřeba znát jeho potřeby. Takže pak, když neznáte potřeby toho člověka, tak se na to prvně zeptejte. To je totiž to nejdůležitější. Já vy můžete nabízet jako báječný projekt, vy mu zavoláte, čau Franto, hele, prosím tě, mám tady perfektní projekt, mi se to moc líbí, může si tady získat svobodu. Ale co když ten člověk vůbec nechce svobodu? Co když ten člověk aktuálně třeba jenom řeší to, že jemu stačí 5 000 měsíčně navíc ke své práci? A to je to, na co on slyší, jestli mi rozumíte. Ta situace se může změnit, samozřejmě. Ale on teď aktuálně uslyší na tohle. No tak fajn. Ale vy tohle potřebujete vědět. A v momentě, kdy toto budete vědět, tak tu danou chvíli můžete říct, hele, tak ty 5 000 měsíčně, OK, super, tak víš co, pojď, já ti ukážu, jak to můžeš dosáhnout. Když tomu dáš, je pro tebe třeba hodina denně v pohodě na to, abys tohle měl,
Najde si čas? Jo, to jo, no tak fajn, výborně. A pak už s ním jenom ukážete mu, jakou formou to udělat. Ale potřebujete nejdřív znát, co on vlastně chce. Samozřejmě, že nebudu nikomu slibovat něco, čemu nevěřím, že tady můžu splnit. Jestli mi rozumíte. Nikomu nechci lhát, rozumíte? Tady nejde o žádné jako obchodní trik, manipulace, tyhle ty věci. Na tohle zapomeňte. Buďte absolutně autentičtí. Pak, když věříte v to, že to lze tady splnit, tak pak to můžete takto použít. Pokud to nevěříte, tak to nedělejte. Jo? To znamená, je potřeba být fakt autentický. Takže první krok, bod číslo 1, potřebuji znát potřebu toho člověka, co ho zajímá. A já se zrovna mrknu ještě do toho chatu, teď vy tam sypete nějaké otázky. A tudy, nemám čas, takových projektů už tady bylo. Nemá čas, výborně. To je úplně univerzální odpověď na všechno, že jo. No, hele, víš, ty ode mě co chceš, já nemám čas, že jo. Ještě vůbec nevím, o co jde, ale nemám čas. Takových projektů tady bylo. Já řeknu, výborně. Hele, víš co, právě proto já taky nemám čas. A právě proto chci spolupracovat jenom s někým, kdo taky nemá čas, aby jsme si mohli rozdělit ty místa a vzájemně se doplňovat, aby jsme ten čas nestráceli jako solo, tak se můžeme vzájemně doplňovat. Proto hledám parťáky do firmy, kde chceme šetřit svůj čas. Jestli je něco, co tě zajímá, že chceš šetřit svůj čas, proč nemáš čas? Protože chodíš do práce, vyděláváš peníze, je to tak? Chceš vydělávat víc za méně času? Je to něco, co tě zajímá? Tak to je přesně ono, proč tě volám. Protože já toho času taky nemám moc. A přesně proto vím, že ty to máš dost podobně a právě proto je zajímavý s tebou spolupracovat pro mě. Dává smysl, co říkám teď k tomu? Nemám čas. To není totiž námitka, přátelé. To je jenom univerzální odpověď, protože se ten člověk bojí, že ho budete někam tahat, že ho budete někde znásilňovat na nějaké, já nevím, projekty a multilevely, chápete? To není námitka. To je jenom obava. To je čistě obava z toho, že ho budete tahat zase do něčeho, co on už prošel 150 stejně jako každý z nás. To je celý. A jestliže ale nemá čas, tak to je super, protože tady jde o to právě si šetří čas. Airbnb je projekt, který není časově náročný. Jo, můžete se mu věnovat, když chcete vy sami, což je obrovská výhoda, ale samozřejmě je potřeba se mu věnovat. Ale ušetří vám spoustu času a vydělá spoustu peněz, protože ono je to provázaný. V dnešním světě lidi fungují, že vyměňují svůj čas za peníze. Prostě tak to je. A když někdo chce ušetřit svůj čas, tak jinými slovy potřebuje vydělat víc za kratší dobu. Tím pádem si bude moct dovolit víc volného času. Rozumíme si? Dává smysl? Takže stačí to takhle v tyhle v vozovkách námitce? Když tak fakt, jo? Když tak klidně pište nebo se přihlašte, řekněte, můžeme to rozvíjet dál. Tak, lenost. Lenost, přátelé, to není námitka už vůbec. To je, helejte, buď chcete, nebo nechcete. Jinými slovy, není tam ta touha, není tam ta vášeň. Někdo tvrdí a říká, já chci být bohatý, já chci být úspěšný, já chci být svobodný a melduje to. A když mu řeknete, dobře, tak udělejte ten první krok. A on to neudělá, znamená, že to nechce. Že to říká, ale nechce. To je
jeho rozhodnutí. Já nikoho nenutím. Jestli jste si všimli, tak i dneska během té prezentace jsem mluvil o té touze, mluvil jsem o tom vnitřním zápalu, že v momentě, jestli něco člověk potřebuje se natchnout. Pak, když tomu nerozumí a ještě se jako neumí natchnout z těch informací, které jsem dal, znamená to, že má málo informací a je potřeba, aby si ještě prostě ten záznam pustil, aby si tam ještě pustil jiný záznam, třeba studie nebo jak ukazuje blockchain a tak dále, aby prostě uvěřil, aby si ověřil to, že je to důvěryhodná záležitost, že to není žádný jako balast, kterých je prostě na internetu mraky, to víme všichni. Ale že to je opravdu seriózní záležitost, seriózní projekt. A v momentě, kdy tohle sám pochopí, až si to sám ověří, v tu danou chvíli je schopen se proto nadchnout. Protože nebude mít pochybnost o tom, že když bude tento projekt sdílet s někým blízkým, takže ho nepošle do kytek, protože se pustil do něčeho podvodného a blablabla. To všichni víme. To je jenom obava z toho, že bude muset sdílet něco, čemu sám nevěří. Pokud něčemu ještě tady někdo nevěří, pak má nedostatek informací. Proč? Protože tady se nedá nevěřit, protože je to 100% ověřitelný. Jo? To znamená, pak, když někdo něčemu tady nevěří, pak nemá dostatek informací, je potřeba, aby se dozdělal. Proč? Protože to všechno může ověřit. Na 100%. Tady není o čem. Je úplně úžasný, jak ten projekt je jednoduchý. 100% transparentnost, ověřitelnost, to je úžasný. To se tak krásně prezentuje. Vemte si, že ostatní firmy říkají, my tady máme firmu s takovou tradicí, věřte nám, že prostě to dovedeme jako k úspěšnému cíli, když s námi budete spolupracovat. Věřte nám. My jsme tady tam mezi struktura, která vás bude odměňovat, máme tady nějaký systém odměn a tak dále. A já teď přijdu a řeknu, nikomu nevěřte tady, nemusíte věřit vůbec nikomu. Tady máte systém, který je předvytvořený a vy si to můžete všechno dohledat. Všechno je transparentní, dohledejte si to, nemusíte vůbec nikomu věřit a tím pádem ten úspěch záleží jenom na vás, na nikom jiným. To znamená rychlost, hloubka, úspěch čistě v vašich rukou. Všechno. No to je geniální, přátelé. To je prostě geniální. Takže lenost neberu. Lenost neexistuje. Je to jenom nepochopení. Jo? Lenost je v podstatě nepochopení potenciálu toho projektu. Nebo je to nedostatečná touha, to znamená málo třeba informací. Nebo ten člověk je spokojený tam, kde je. Pak, když je spokojený tam, kde je, tak nebude dělat žádný projektu. To je úplně jedno. Jo? Jsou lidi, kteří jsou takhle nastavení. Chodí do práce, já to nemyslím teď vůbec zle, jo? Ale někdo to tak fakt opravdu má. Chodí do práce, vydělá si se 35-40 tisíc měsíčně, zaplatí si hypotéku, poplatí prostě jednu ročně dovolenou, poplatí dětem kroužky a je spokojený tam, kde je a nic víc nechce. Takhle to někdo fakt může mít nastavený, opravdu to tak je. To není nic špatného, ale pak, když to takhle někdo má, tak počítejte s tím, že ten člověk dělat nebude. Ani ho nemá smysl jako nějakým způsobem jako masírovat v úzovkách. Vůbec ne. Nechte ho být. V pořádku. A naopak, jestli něčím ho můžete zaujmout a nadchnout, tím, že řeknete, tak fajn, hele, OK, máš to takhle v pořádku, já to respektuju. A běžte od toho. A uvidíte sami, ten člověk se za měsíc, za 2, za 3 třeba sám ozve. Protože najednou se změní životní jeho situace, najednou přijde o práci, nebo já to nikomu nepřeju, pro boha, jo. Přijde, něco se stane, já nevím, bude potřebovat větší příjmy, já nevím, cokoliv. Ta životní situace se mění. Mění se s dětma, mění se v průběhu, mění se s prací, mění se s bydlištěm a tak dále. Skončí fixace hypotéky, zvýší se mu dvojnásobně splátka úvěru. Já nevím. Těch situací může být neomezeně mnoho. A v tu danou chvíli najednou začne uvažovat, ale on si vzpomene, že vy jste ho nenutili. Že jste řekli, hele, OK, já to respektuju. Máš to tak OK. A on se třeba ozve. Ale v momentě, kdybyste ho tlačili, řekli, hele, pojď si to poslechnout a to, hele, víš, já fakt jako nechci, a pojď, tak hele, si to aspoň poslechni. Tak jste ho přetlačili. A v tu danou chvíli, on se za ty 3 měsíce, když už to bude aktuální, neozve,
protože jste to přepálili na startu. A on neměl tu motivaci, jestli mi rozumíte. Nechte ty lidi opravdu být, nechte je opravdu dýchat. A pokud oni teď aktuálně na to nejsou nastaveni, nechte je. Fakt je nechte. Protože se vám to může, opravdu v budoucnu se to může potkat, ale je potřeba, abyste nepřetlačili. Aby oni neměli negativní emoci s vámi spojenou. Chápete? Tohle vy nechcete. Takže toliko kleností. Stačí, nebo ještě chcete k tomu něco říct? Když tak klidně do toho skákejte, jo? Danuška, mně se to páči, ale nevím, či se mi podarí někoho přesvědčit. Aha, jasně, jasně. No, jasný. To, že se to někomu líbí a už tam vlastně vidí a už přemýšlí, no jak prostě někoho přesvědčím, nikoho nepřesvědčovat. Já věřím, že jsem teď zmínil dostatečně jako ohledně toho. Všude to píšu to tam už asi 4 měsíce do chatu. Nikoho nenahánějte, nikoho nepřesvědčujte. Nikoho takového ani nechcem. Proč? Jak jsem říkal, když někoho budete honit, vemte si, hele, jak s malýma dětma. Když dítěti řeknete, tak, já tě jdu chytit, co to dítě udělá? Bude stát nebo začne utíkat? Začne utíkat. A to je úplně stejný s dospělákama. Chápete? A oni si představují, že někdo bude honit, nebo že oni budou muset někoho honit. A už toho mají strach dopředu. Ale já nikoho nechci honit. Proč bych měl někoho honit? Že někoho nahánět? Vemte si, ale dobře, berme to tak. Řekněme, že jsem sportovec a že bych ho dohnal nebo uhnal. Že bych byl rychlejší, jako, jo? Že bych byl jako lepší v uvozovkách. Tak se mi to podaří. Já někoho uženu, a teda, tak dobrý, tak vyhrál, no, tak jsem mě uhnal, tak jo, tak kam to mám poslat? Jo? Nebo co mám udělat? Víte, co se stane? Vy budete uhnaný, budete si potřebovat odpočinout a ten člověk bude uhnaný taktéž, ale ještě bude horší než vy, bude se cítit blbě, protože to neudělá z vlastní jako touhy, ale protože jste uhnali. To je ještě horší, než když vůbec jako do startu nevezmete. Nehoňte, nepřesvědčujte. Já vím, že je to strašně zakodované v hlavách těch lidí z těch různých systémů multilevelových, všeho možného. Že se furt někdo nikde nahání, že prostě furt musíte nový a nový spolupracovníky a partnery a nevím co. Nikoho nehoňte. Teď o co jde? Vy tady chcete 2 parťáky, se kterýma budete spolupracovat. Jste na stejné rovině. Je to jako stejný. Představte si, že si chcete zahrát, co se hraje třeba, já nevím, plážový volejbal. Jo? A víte, že na to potřebujete 4 lidi. Tak, plážový volejbal, výborně. Tak já si chci dneska zahrát večer plážový volejbal. Tak, teď si tak řeknu, tak se kterýma třeba bych si rád zahrál. A řeknu si výborně, tak tadyhle Láďa, tamhle Jirka a Petr. To by bylo úplně ideální, to jsme jako parťáci, jako my si rozumíme v tomhle tom a myslím si, že by to bylo takový výroj, že by to bylo fajn, že bychom si dobře zahráli. Takže takhle já si předvytvořím nějakou představu a pak co udělám, těm 3 parťákům zavolám. Já říkám, hele, chtěl bych si s toho zahrát plážový volejbal a mám takovou představu, že bychom šli takhle ve 3. Nebo ve 4 s těmihle 3, že bychom šli. A já je uvolám. Pojď do toho? Můžeš? Jak jsi na tom? Jo, dneska by to šlo, fajn, výborný. A takhle zavolám ještě 2. Ale nikoho nehoním. Hele, víš, dneska se mi to nehodí, my zítra odjíždíme do Dovču, musím se balit, blablabla. Jasný, hele, v pohodě, tak já zkusím někoho jiného. OK. Chápete? To je přirozeně, normálně, nepotřebuji nikoho honit. Nebudu ho přemluvat, ne, tak pojď, víš co, a to, proč bych ho přemluval? Prostě aktuálně nechce, není na to nastavený, rozumím tomu, respektuju to, jdu dál, chápete? On se vrátí z dovolený a zavolá mi jako první, hele, já bych šel teďko na plážák, nechceš taky? Rozumíte? Ale když já ho přetlačím, tak se mi třeba po ty dovolený neozve, protože jsem ho otravoval, doslova do písmene. Chápete? Je potřeba respektovat to nastavení.
Takže ještě abych se vrátil k té původní. Jo, někoho přesvědčit, nikoho nepřesvědčujte. Nedělejte to. Škodíte sami sobě. A naopak, zmíním jako příležitost, zmíním možnost, řeknu, proč bych chtěl spolupracovat s tím konkrétním člověkem a zároveň musím znát jeho potřebu. To znamená, když znám jeho potřebu, vysvětlím mu, jak té potřeby tady může dosáhnout. To je všechno, co potřebujete. Nikoho nepřesvědčujte, nikoho nenahánějte, je to nesmysl. Zapomeňte na to. Nemůžete spolupracovat s někým, koho naženete. Proč bych s váma chtěl spolupracovat, když někoho naháníte? To nejde přece. Spolupráce jsme na stejné rovině. Já se s ním chci dohodnout na té spolupráci, rozumíte? Já ho nechci nahánět, já ho nechci přesvědčit. Já mu chci ukázat příležitost, jak můžeme spolupracovat, jak si budeme vzájemně šetřit čas, jak se budeme vzájemně doplňovat. Představte si, že bych já Turyho naháněl. Tury, prosím tě, já tě potřebuji nahrát. Chápete? Víte, že jsem Turyho naháněl někde? A spolupracujeme, vzájemně se doplňujeme. Dívejte, kolikrát já už jsem nebyl na vysílání a Tury trpělivě, tak já to vezmu. Ale tohle je spolupráce, přátelé. Chápete, to je úžasný. A děkuju Turymu za to, že jak to dělá. To je ono. Chápete, spolupracujeme. My o sebe kolikrát ani nevíme, ale přesto to funguje. Přesto se tam prostě pořád něco jako děje. To je ono. Potřebujete parťáky, které fungují samostatně. Nechcete někoho, koho budete muset jako všemožně učit a někde nahánět a přesvědčovat. Ne. On to nechce sám. Vy potřebujete, aby ten člověk to chtěl sám. A když to bude chtít sám, tak to je přesně to, co potřebujete i vy. A sám to nebude chtít tím, že ho přesvědčíte. To do sebe nezapadá. Cítíte to? Já když vás přesvědčím o něčem, o čem sami nebudete přesvědčení, což je možný. Třeba bych se mi to povedlo. Ale jak dlouhý trvání takovýhle přesvědčení bude mít? No do té doby, dokud já to budu dotovat dalšíma přesvědčeníma. Je to tak? No ale ak to bude super vec, tak to bude ďalej pokračovať, nie? Keď ma presvedčíš o dobrom. Chápete? Ale tam jde o to, že vy se potřebujete jako sami natchnout. Že to musí jít zevnitř. To nemůže jít zvenku. Já nemůžu tady volat 150 lidem a neustále jako dotovat a energeticky, rozumíte? Tohle nefunguje. Tohle systémy, které jsou zastaralé, tohle nefunguje, nebude fungovat nikdy. Teď už ne. Dřív to možná fungovalo po nějakou dobu. Teď už to nebude fungovat. Jo, ty lidi jsou přesycený informacema a dneska už potřebují vypnout, být v tom klidu a dělat to podle sebe. To znamená, je potřeba vytvořit podmínky takové, aby to tak fungovalo. To znamená, nikoho nepřesvědčuju, ale ukážu mu možnosti a ten člověk je potřeba, aby se natkl po to sám. A to je ten parťák, se kterým já chci spolupracovat. Jo? Dává smysl teď, Danuško, k tomu? Áno, ďakujem. Mala som aj iné prípady a to je, že začal mi vymenovať ten človek. No, sestra by mohla, potom ešte aj brat by mohol, ale ja už neviem, komu by som to mohol povedať. Takže to sú výhovorky. Ja tomu rozumiem, len som chcela, aby všetci ostatní sa k tomu dostali. Jo, super. Já ještě k tomuhle řeknu. Samozřejmě ten člověk má přirozenou obavu, strach. Spoustu lidí má strach komukoliv dát vědět, ozvat se, rozumíte? To je jenom strach, protože jsme prostě indoktrinovali strachem na každém kroku, když se podíváte na titulky všech novin, podíváte se na, nevím, na Seznam nebo někam prostě na nějaký jako média a tak dále, no tak prostě tam máte prostě samý strach. Takže prostě je potřeba respektovat to, že ten člověk má obavu a strach. Je to v pořádku, je to přirozený. Jo, každý máme z něčeho někde strach, každý prostě máme někdy nějaké obavy a tak dále. Někdo z doktora, někdo ze zubaře, někdo, já nevím, ze tmy, někdo z toho, že já nevím co všechno, že někdo bafne. To je šumák. Prostě každý máme nějaký tyhle chmury a obavy. Je to v pořádku?
A já nepotřebuji ani ho nějako jako od toho strachu odvádět. Já mu můžu říct, hele, já tě rozumím, já prostě mám taky nějaký strachy, ale v momentě, kdy na to budeme ve 2, ve 3, no, tak prostě to bude jednodušší. Ty mi můžeš pomoct nějakýma mýma, já vám zase můžu pomoct nějakýma tvýma. Jo? Prostě, když budeme sdílet ten svůj strach, no, tak je to vždycky jednodušší, protože na to nejsi sám, ale jsme na to 2, jsme na to 3. Já tomu rozumím. Já jsem měl taky strach, ale buď v klidu. To já to mám stejně. Dodnes mě ten strach nepustil a přesto to dělám. Chápete? Je to úplně jednoduchý. Jenom je potřeba chápat nebo vidět, co je zatím. A ty lidi se bojí, že budou se jako přesvědčovat a babičku, maminku, sestru, bráchu, a nevím, kamaráda, nevím co všechno. Nic. Víte, jak se třeba lidem uleví, když jim řeknete, hele, však nikoho nemusí přesvědčovat. Ty jenom řekneš možnost. Úplně stejně, poslechni si tenhle ten záznam, který tady teď děláme. Úplně v klidu. Ba naopak, když ten člověk nebude chtít z nějakého důvodu, protože prostě je spokojený tam, kde je, třeba, tak ba naopak, místo aby to přesvědčil, ba naopak řekni mu, hele, já to respektuji, je to v pohodě. Těm lidem se uloví. Víte, čeho se totiž bojí? Oni se nebojí toho, jako dát jim příležitost, že budou svobodní svým známým. To oni by udělali rádi. Víte, u čeho se bojí? Těch manuálů, oni se bojí těch taktik a praktik, který přesvědčují někoho, že do toho mají vstoupit. Toho se lidi bojí. Oni se totiž bojí těch systémů, které lidi vytvořili, jak vojebat další lidi. Chápete? Oni se bojí těch praktik, oni se nebojí těho systému. To je totiž ono. A já se vůbec nedivím. Proto říkám, na všechno se v tomto ohledu vyprdněte, nepoužijte žádné taktiky, nepoužijte žádné prostě tyhle ty věci. Mluvte tak, jak to prostě jde z vás. Jak to cítíte. I když byste toho člověka měli ztratit a cítili byste, řekněte to, jak to máte, hotovo. Ta autenticita je strašně klíčová. Tak. Fajn. Jdeme dál. Lidé touží po všem, ale jsou líní něco dělat, nejsou schopni ani přijít na webinář. No, tak pak netouží. Pak si to možná tak přejou, ale to je tak všechno. Jo? Já mluvím opravdu o touze, o vnitřní takový niterní potřebě. Jo? Když po něčem toužíte, určitě znáte takový ten pocit, když jste jako byli třeba v pubertě a teď jste toužili po nějaký holce nebo klukovi prostě, jo? No tak kurňa, to víte, že zvládnete i nějaký ten strach jako překonat. To víte, že si tam napíšete Liebesbrief. To víte, že uděláte nějaký krůček. Prostě to je touha, přátelé. To je úplně něco jiného. O tomhle já mluvím. Já nemluvím o takovém to, jo, bylo by hezky mít růžového slona na zahradě. Chápete? Ne. Já mluvím o touze. To je úplně jako jiná dimenze. To je něco jiného. Tohle je projekt, který má ten potenciál tu touhu naplnit. Takže jediný, co potřebujete vy, sami toužit potom, sami se tím jako nadchnout. Pokud to tak je, tak hoříte a v podstatě řeknete cokoliv, tak je to v pořádku. Jenom nikoho nikam netlačte. Buďte autentický. A pak, když tam není ta touha, pak máte možnost se ještě nadchnout. Čímkoliv. Ale uděláte to sami. Nebude to nikdo z vnějšku, budete to vy sami. Jo, potřebujete si v tom najít, co byste od toho očekávali, co byste jako od toho chtěli. Potřebujete si jako třeba ty informace, nějaký ještě třeba. To už je jedno, každý prostě to má jinak. Jo? Někdo to má hned na první dobrou, někdo potřebuje 3 měsíce. No tak potřebuje 3 měsíce, v pohodě. Jo? Takže touha, neplis si touhu a přání. Tak, jdeme dál. Žádná reakce například. Minulost mě zasáhla, konkrétně mě projekty selhaly a je tu nějaká nepovedená nedůvěra, už ho nezajímá můj projekt. Jasně. Chápu, hele, žádná reakce, no. Ideální je,
se opravdu jako potkat třeba osobně, nebo si teda jako zavolat, ale pokud to jde, potkejte se s těma lidma osobně, je to fakt lepší, protože když už jste spolu, tak můžete zaprvé vzít ten počítač, můžete mu k tomu něco ukázat, můžete mu tu prezentaci třeba ukázat, můžete mu k tomu něco říct, pomoct i sami sobě, jo, pokud třeba nejste zvyklí někde někomu ukazovat, vysvětlovat, tak si můžete tím počítačem, tím telefonem pomoct, že mu něco ukážete. Jo? Je to prostě fakt lepší, nežli přes ten telefon. Telefon, ano, pokud jste na to zvyklí, je to fajn, osobně je vždycky lepší. Protože mimochodem spolupráce se stejně domluvá ideálně osobně. Jo, telefon se dá taky, ale to už jsou většinou ty ostřílenější, který jako přes ten telefon jsou zvyklí. Ale pak, když prostě ten človíček, kterému chcete něco ukázat a potřebuje i takový nějaký svůj prostor a takový tu sounáležitost, potřebuje váš oční kontakt a podobně, což je samozřejmě vždycky ideální, tak ta osobní schůzka je prostě lepší. Jo? Na osobní schůzce předpokládám, že nelze nemít jako reakci toho člověka. A to je jedno, jestli pozitivní nebo negativní, jo, v úzovkách, to je jedno, tak či onak, je to jedno. Ale nějakou zpětnou vazbu člověk už z toho očního kontaktu už automaticky má. Jo? A zase nepřepálit to. Jo? Když cítíte, že ten člověk jako, že by k tomu nebyl, to už poznáte z toho očního kontaktu právě. Tak to nepřepalujte. Tak řekněte, hele, vidím, že tě to asi moc nebere, tak to nechme. Pojďme se pobavit o něčem jiným. Úplně klidně takhle bych se klidně stáhnul. Úplně v pohodě, protože já ho nechci tlačit. Já ho nechci přetlačit. Tohle přesně ale je to, co když uděláte, tak on se třeba za měsíc může ozvat úplně klidně sám, protože ví, že jste ho nikam netlačili. Jak říkám, lidi se bojí toho tlačení. Rozumíte? Oni se nebojí těch projektů. Oni se bojí toho tlačení. Oni nechtějí, aby někdo někam tlačil. Takže když to přepálíte, budete přesvědčovat, no tak je budete tlačit. Budete je nahánět a jim se to nebude líbit. Netlačte nikoho nikam. Nestojí to za to. Vy se tím vyčerpáte a ty lidi taky. Tak. Nedůvěra, jak jsem říkal, pak, hele, někdo není ochoten jako překonat takovou tu bariéru, že si poslechne nějaké informace, jo, to znamená, jo, má tam nějakou nedůvěru, ať už vůči vám, nebo vůči nějakým projektům, je skeptický, blablabla, já řeknu, hele, v pohodě, já chápu, že prostě třeba nevěříš. To je v pohodě. Nicméně, hele, já nechci, aby si prostě za 3 měsíce mi tady řekl, že jsem ti tu možnost neřekl, takže bych ti k tomu jenom rád něco řekl. Jseš ochotný teď tomu věnovat 5 minut, že bych ti k tomu něco řekl? Jseš na to nastavený, zvládneš teď udržet pozornost 5 minut? A ten člověk řekne ano. Řeknu výborně, fajn, tak já ti k tomu něco řeknu, pojď. Ale ne, fakt ne. Já řeknu, OK, v pohodě, respektuju to, OK. Pojďme se bavit o něčem jiným. Chápete? Úplně takhle, přirozeně. Žádný tlaky, žádný prostě nejhorší, čeho se lidi fakt bojí, jsou fakt ty tlaky. Víte, každý je furt někam tlačí. Furt někdo někam straší a furt někdo někam tlačí. V práci musí být, já nevím, o 10 hodin týdně víc. Když dělají, já nevím, administrativně, musí udělat víc papíru, nebo dělají ve výrobně, musí udělat, furt zvyšovají normy, jo, takže už udělali 20 kusů za den, teď jich musí udělat 25 za den. Tak je zase někdo tlačí někam, jo. Já nevím, prostě to je jedno, ať máte cokoliv, když se to furt někam tlačí, furt se to někam žene. Lidi nechtějí být nikde tlačený. Jak vy sami reagujete na tlak? Jak vy sami, jak vám samotným by se líbilo, že by vás někdo někam tlačil? Nelíbilo. A to je přesně to, co dělá rozdíl mezi tím, jestli budete úspěšný nebo nebudete. Nikoho netlačte. Vůbec nepotřebujete. Tím si hrozně zhoršujete výchozí pozici. Přestaňte tlačit sami sebe nejdřív, pochopitelně, a přestaňte tím pádem tlačit i ostatní. Respektujte sami sebe, respektujte svoji míru toho, co zvládnete. Já jsem to přešvih, proto jsem ty 3 týdny nemohl mluvit. A
respektujte to pak i u jiných. Tak. Já doufám, že jsem Marcel odpověděl, pokud ne, ještě mi klidně zastav a hoď tam nějakou reakci. Tak, jdeme dál. Evička. Ano, Jani, vy jsme spolu už komunikovali, tak to ještě něco jiného. Děkuji za prezentaci, super, musím, bla, dobrý. Jo, Jarda tady píše, že ikon. Já se ničeho nebojím, Filip. Jo, vidíš to, no. Tak se neboj, to je v pořádku a Filipe, jenom respektuj, že někdo se bojí. Jo? Někdy kolikrát neprojevení respektu nebo zlehčování situace někoho může vést k nepochopení a nesouladu v tom navázání třeba nějakého partnerského vztahu. Jo? Respekt. Všichni bychom se měli učit respektu. Jo? Děti nás to učí ve velké míře, ale ve vztahách, v obecně, a to je jedno, jestli partnerských, nebo i pracovních, fakt respektovat. Je to opravdu klíčový. Jo, takže respektujme to, že někdo se třeba bojí. Chápejme tyhle ty potřeby těch lidí, že se třeba bojí, že nikdy nekomunikovali s lidma, nejsou takový střelci, že by mohli prostě tadyhle volat jako napřímo a tak dále. Prostě ne každý to takhle má, ale to neznamená, že nemůže být v tomhle úspěšný. Může. Jenom dejme mu víc jako prostoru a dejme mu víc informací na to, aby se osvojil, aby si třeba to ošahal, aby mu to šlo. Potřebuje si to zkusit, potřebuje to třeba někde ošahat. Dej mu tomu prostor, když někdo potřebuje, tak klidně udějte solo, zoomy na to, aby si to třeba zkusil. Prostě přirozeně reagovat. Nejjednodušší návod na tohle je přirozeně reagovat, být autentický, být takový, jaký jste. Řekněte tomu člověku, co se vám na tom fakt líbí a řekněte i ty jeho možnosti, to znamená, hele, co ty by si chtěl, co tebe zajímá, po čem ty prahneš. To je klíčový. Vy potřebujete zjistit, po čem ten člověk prahne a pak mu řekněte, co se vám na tom líbí. A to stačí. Tyhle ty dva body a buďte autentický. A běžte o toho. A nikoho netlačte, respektujte, když nechtějí, v pořádku. Fakt je tak nejednoduchý. Žádný manuály, vyprdněte se na to, jestli jste někde měli nějaký manuály, zahoďte je, prosím vás, spalte je v kamnech. Nepoužijte to, nepoužívejte to. Je to umělý, je to strojý a je to nefunkční. Ty lidi to vycejtí na 10 kilometrů, tyhle ty věci. Vemte si, když vám volá operátor, já nevím, Soutučka nebo z nějaký banky nebo od někať, no to už cítíte. To už cítíte a řeknete něco, neodpovíte na jeho otázku, protože samozřejmě končí hovor otázkou, pochopitelně, že? Protože tyhle ty manuály mluví o tom, že ten dovede rozhovor, tak se ptá, že? No. A teď mu zkuste odpovědět mimo to, co se vás ptá. Jejda, rychle začne hledat nějakou ten námitkovník, že jo? Nebo se ho zeptejte, baví vás to? To je pecka hned, jo? Chápete, je potřeba být autentický, nenechat se vtáhnout do těch her, který prostě nikam nevedou, nikoho to nebaví. A nikam to nevede hlavně. Protože v momentě, kdy člověk použije ten tlak, kdy použije tuto jako druh jako manipulace, proto aby dosáhl nějakého svého úspěchu, znamená to, že nejsme na stejné rovině. Protože já chci v úzovkách někoho manipulovat někam, protože se cítím být jako ten, který to má dělat. Houby. Ne. Vy chcete nastavit partnerský vztah na spolupráci, to znamená, jste si rovní. Teď bez ohledu na to, jaký jste kde, jako pozici, to je šumák přece úplně. Pozice v tom nehraje žádnou roli. Jo? Takže chcete partnerskou spolupráci a tam je potřeba být naprosto jako otevřený, autentický. Mluvit na rovinu. Nepoužívejte manipulaci nebo nějaké takovéhle triky a hovadiny. Lidi to cítí na 100 honů. Já jsem úplně alergický na tyhle typy komunikace. Jo, kdy vám někdo něco zveličuje, někdo vám něco furt jako cpe, jako láká vás na něco, nedělejte to. Fuj, nedělejte to. Milujte ten projekt takový, jaký je a to, co na to milujete, předávajte dál.
Pokud ho nemilujete, tak to nedělejte, přátelé. Fakt to nedělejte. Nebo si zjistěte informace a zamilujte se do něj. Ale nedělejte to jenom proto, že věříte mně nebo komukoliv jinému. Ne, vy musíte věřit sami v sobě. To je klíč k úspěchu. Tak, ano, přesně tak, už netlačím nikoho nikam, každému to nechávám prostor, keď nereaguje, respektujeme to. Výborně, Marceli, přesně tak. Tam totiž jde o jednu věc, jak jsem říkal, chceme tady vybudovat něco trvalého, něco jako opravdu velkého, něco, co bude mít jako přínos do budoucna, co třeba i změní ekonomiku. A to se dělá jedině tak, že každý to chce dělat jako sám. Jo, může to mít delší náběh, to je pravda, ale trvalý. A o to tady jde. Chcete partnerský vztah na jednu noc, anebo chcete mít prostě trvalý vztah? Jestli na jednu noc, tak používejte manuály. A používejte tyhle ty triky a blbosti. Možná někoho obalmutíte. Možná si jednu noc užijete, ale tím to skončí. Protože ten člověk vás nebude znát, budete hrát divadlo, budete hrát nějakou masku. Jestli chcete něco trvalého, pak se otevřete svoje srdce, zahoďte veškeré masky a buďte sami sebou. Nic víc. To fakt stačí. A ten člověk, pak, když má to být trvalý, tak ten tady bude stejně. Bez ohledu na to, jestli tady vy budete nebo nebudete. Bude tady. Protože on se tím natchne. Tak. No, četl mi to asi, jsem to už zřejmě všechno přečetl. Tak jestli máte ještě někdo nějakou otázku, třeba na život, tak se klidně ptejte. Za mě vyčerpávající. Děkuju. Ano, se stalo. Pak se nebojte, klidně to řekněte cokoliv, ať je to cokoliv. Fakt, ať vás nic netrápí, ať tam nemáte jakýkoliv pochybnosti, pusťte to do éteru. Jestli tam něco máte, napište to, řekněte to. Fakt neexistuje hloupá otázka. Využijte to, dokud tady jsme online. Môžem sa opýtať, Tome? Ano, Jani? Ahojte. Takže už je všetko s tým Airbnb v poriadku, už sa nebudú meniť linky alebo niečo také, čo sa robilo. Co se týká toho, tak tam je aplikace. Já tím, že mám jako iPhone, tak já ještě tu aplikaci nemám tam, aby to bylo k dispozici, takže nejsem schopen teď úplně jako říct, jak to bude s tím iPhone, ale ta aplikace by taky měla být, jo. Takže já ještě nemám tu aplikaci, ale ten doma Android, a to spíš poprosím Turiho, protože tím, že já to nemám, tak nejsem schopen úplně jako říct, jestli to funguje, jak ta aplikace vypadá, Turi, jestli můžeš spíš teďkom ty říct k tomuhle. Janičko, ty máš Android nebo Android, Samsung. máš tu Android. máš tu apku staženou? Nie, nemám. Ja som z toho úplne vypadla, treba, keby som chcela aj registrovať, vôbec neviem, musím sa to zase nejako na novo naučiť. Ja som čakala, až sa tie zmeny všetky ustali, alebo sa to menilo dosť často. Jo, ne, teďka se to ustálilo a tím, že se neustále měnily ty webové stránky, tak vývojáři přišli na to, že vymyslí aplikaci, která už nezávisí na webových stránkách. Ta aplikace se spojí přímo s blockchainem. Takže my obcházíme tu centralizovanou úroveň a jdeme přímo z apky na Web3. A ta aplikace funguje, co vím, mám ji na Androidu staženou, funguje perfektně a prozatím jsem neslyšel od nikoho, že by si na to stěžoval.
Takže tu apku určitě doporučuji, tam nejsou žádné hlášky, že je to podvod a tyhle ty věci, takže apka je perfektní. A registrace přes apku, peněženku si lidé budou muset stáhnout, tomu se nevyhnou. A pak, jak mají tu apku, tak propojí tu apku s peněženkou a už fungují jako každá jiná aplikace, na kterou se zvyklí. A tá apka sa kde dá stiahnuť? Odkiaľ? To je dobré, že se ptáš, protože ta je na našem Telegramu, tam je, anebo z oficiálních stránek Airbnb. A buďte opatrní, odkud ji budete stahovat, abyste nedostali nějakou podvodnou aplikaci. To je třeba si ohlídat, protože je to decentralizovaný systém a určitě se objeví nějací podvodníci, kteří to budou chtít zneužít, takže jenom opravdu z oficiálních zdrojů. A kdybyste nějakou apku našli v našem diskuzním fóru, tam, kde můžou psát všichni, tak o tam ji nestahujte. Tam se mohla vloudit apka, kdo ví jakého původu, ale jsou tam vlákna, do kterých mohou vstupovat jenom admini a tam v těch vláknech jsou. Myslím, že je to ve vláknu důležité, učíme se, v důležitých je to určitě. Já to ještě znovu doplním. Ty vlákna důležité a učíme se spolu jsou zamknutý. Naprosto záměrně, aby tam právě nemohl psát kde kdo. Jo? To znamená, je to fakt jenom z tohohle důvodu, kdyby si ho nechtěli dát prostor, o to nejde. Jde tam spíš o to, aby se v tom lidi vyznali a viděli, aha, tak v tomto vláknu vím, že jsou informace čistě od adminu, že tam nemůže vstoupit žádný robot, že tam nemůže vstoupit nějaký který se jako tváří, že jsme to my a pošle tam něco, co nechcem. Takže v těchto vláknech je to naprosto záměrně zamknutý, aby tam byly informace zdrojové. To jsou, myslím, čtyři nahoře. Oni pořád zůstávají nahoře, ty 4. Jo, už si ju stiahujem. A Túria, prosím ťa pekne, ako overuješ proste transparentnosť tej čo máme kryptopeňaženku cez blockchain. Aký tam je, kde to nájdem vlastne, nejaký link alebo niečo? Ja som v tom úplne jeleň. Když si otevřeš peněženku, tak v té staré je to úplně dole, na dně. Dole je to číslo, ale kde mám to číslo vložiť, aby som zistila, že... Teď se bavíme o blockchainu, že jo? Áno, áno. Můžu začít sdílet obrazovku, Tomáši, nebo máš jiný program? Můžeš. Dobře. Je... Já musím pustit peněženku, ona, když byla dlouho puštěna, tak ji musím restartovat. Janka, ja som tam videla aj návod, ako sa stiahne tá aplikácia. Ja tiež mám... Už som to našla. Super. Už sa mi to aj tuším stiahlo. Ještě než to tudy spustíš, ještě to byla otázka, kdy byla aplikace na Jabko, nevíš? Před 2 týdny říkali za měsíc, tak ještě asi 2 týdny zbývají. Polovina března, plus minus autobus, dobře. Takže Janičko, jestli se koukneš teďka na obrazovku, No, tady dole, no to viem, len kde ten link dať? na něho klikneš. Teďka na něho klikneš. Ano. Je to na počítači, myslím, nefunguje. Ale když na to klikneš v mobilu, tak tam se v tom může začít orientovat. A tady je potom důležité, tady vidíš ten kontrakt, jo, to je ta veřejný, kde si může člověk ověřit, jaké pravidla jsou. Jo, to je tady v tomto kontraktu zapsané, může se zeptat ajťáka, nebo kdo tomu rozumí, umělé inteligence. Aha, čiže keď si kliknem na tú peňaženku, tak sa mi to priamo na tom blockchaine ukáže, že je tam. Když to rozklikneš v té peněžence, ano, když to tam rozklikneš. Ale jinak, když vezmeš, já okopíruji tady tento, to je adresa
naše chytré smlouvy. Jo, tak já ji okopíruju a když přejdu normálně na webové stránky, tak to můžu prohlížet na webové stránce. To, co vidím tady, uvidím na webové stránce. Na webovej stránke akej? Ukážu, jak se odpojíme tady odsud. Jo? Za chviličku, až se odsud odpojím. Pak, když tady chci dělat něco si přečíst v tom kontraktu, tak kliknu na číst a tady třeba poslední údaj bude tady totální počet uživatelů 676 000 lidí je teďka v Airbnb. Tady těch údajů více. Já tady můžu najít, když tady vložím svoje ičko, svoje ID. Ono se to tady špatně dělá na počítači. Já to teda odpojím tady a přejdeme na tu webovou stránku. Já teďka nasdílím webovou stránku. Změnilo se vám to? Jo. Jo, OK. Takže kdyby si jít do Google, já tady dám, toto už jsem teďka na tom blockchainu. Jo, teď jsem vevnitř, už jsem to měl předchystané, ale když si tam zadám do Google OPBN scan, Open. BNB scan, tak mi to naskočí jako první. A já mám okopírovanou tu naši adresu třeba z té peněženky nebo od někud. A když ji zadám, tak mi naskočí ten blockchain. Jo? Tady někdo před 41 vteřinami se zaregistroval, před 50 vteřinami, před minutou. Jo? Lidi se pořád registrují. Tak to je ta stránka. A když tady najedu na ten kontrakt, tak tady zase vidím ty algoritmy nebo ty pravidla, podle kterých se řídíme. A když chci číst něco, tak tady jsou ty různé údaje, které na školních to probíráme. Jo? Takže tady můžeš dohledat všechno. Já jsem jednou provedl upgrade a šel jsem tady na tu stránku a ten svůj upgrade jsem tam hned viděl. Jo? Tady, jak byly ty transakce, tak jsem byl, myslím, na 2. nebo na 3. místě a když to rozkliknu, tak vidím, kam ty peníze jdou. Jo? Tady vidím hned, kdo ty peníze dostal. Toto byl nějaký upgrade, kde tu část? Jo, 0,44, to šel někdo na Achievera. Jo? Tak tady vidíme, že lidi dostali 1,5%, kteří na to měli nárok. Tady je, myslím, toto je peněženka na tou královskou odměnu, peněženka na ty odměny za životní styl nebo na životní styl, peněženka pro vývojáře a ten zbytek jde mezi členy komunity. Jo? Takže takhle je to všechno přehledné a nemusíme se o ničem dohadovat. Jo? Že ten vývojář s těma penězma uteče nebo že někdo to ovládá. Prostě takhle je to transparentní. A to je to, co osobně mě přesvědčilo, že je to skvělý projekt. Takže to je tohleto. A když bychom chtěli dělat, teď už se nám to nestane, ale dříve jsme měli problém, že ty stránky pořád padaly, že jsme se nemohli dostat do našich peněženek, protože ta bylo připojena na Web2 stránky. Jo? Takže když bych chtěl dělat nějaké upgradey nebo registrovat lidi, tak to můžu dělat přes write, zapisovat do kontraktu. A tady už přímo píšu do kontraktu ty upgradey nebo někoho tady můžu registrovat a tak. Jo, takže kdyby šlo do tuhého,
tak nepotřebujeme ani tu apku, nepotřebujeme webové stránky, fungujeme přímo na blockchainu. Mhm. Je to trochu složitější, už to není musí se do toho člověk trochu dostat, ale zas to není to atomová věda, není to kvantová fyzika nebo něco, zas tak složité to není. Jo, díky. Do té apky už potom jenom zadáš svoje číslo, ono se tě to zeptá, na jaké číslo se máš připojit, úplně ten poslední krok v té apce. A tam řekneš, nejdřív se tě to zeptá na tvoji peněženku, tam si vybereš SafePal nebo Total Pocket, podle toho, kterou máš, a hned tě to připojí. Jo, je to blbovzdorné. Ne, já se omlouvám. Janičko, já se omlouvám, to nebylo myšlené. Ne, mne to hlava tieto veci už nejako neberie. Jako sorry. Janě z toho si nic nedělej, mě taky ne. A Janička Pichová dneska složila test. Jo, no to jsem ráda teda. Ale ne úplně, ne ještě. No, ještě 2 otázky chybí a už to budeš No. mít. No. Jaký test? Kecáme, tam jsem dal test. Ja na tú, kto na ty dostane pojmy. tie upgrady? Ano, ano. No, na ty pozice, no. A stejně to ještě moc nechápu. Tak chcete A jít do povíme toho? si to ne, v úterý. Dobře. A jestli máte náladu, můžeme do toho jít hned. Ne, už je tolik. Je hodně hodin. Ale v úterý do toho můžeme jít. Jo, dobře. Já to chci vědět prostě, jako když byče mrzká, aby mi to bylo hned všechno jasné. Jo, to je určitě dobrý, no. To je, jak Tomáš zdůrazňoval, všechno je dobrý vědět, ale ověřovat si to. Jo, opravdu si to všechno ověřit. A jedině tak získáte plnou důvěru a nadšení pro ten projekt. Ano, přesně tak. Tam jde o to, že těch informací pár je, ale je potřeba chápat souvislosti. Jo, tam vlastně ta touha vznikne tak, že budu chápat ty souvislosti, že budu chápat ten přesah, který to vlastně má. Jo, není to jenom o tom, že máme nějakou střípkovou informaci vytrženou z kontextu, ale že chápám souvislosti, jaký to má vlastně přesah, dosah, co s tím vlastně všechno se dá udělat. Tak to je potom něco, co je nezlomný. Pravda. Je to stejné, jako když bych třeba teď šel ven a teď se podíval, jako řekněme, bych poprvé viděl strom, jo? Kdybych řekl, no, strom, tyjo, no, co to je, prostě nějaký materiál, jsou tam něco jako listy, dobrý, no, strom. No, jenže když chápete vlastně, najednou máte úplně jiný vztah k tomu stromu v momentě, kdy třeba jdete se svým dítětem ven a teď se zeptáte, proč myslíš, že jsou tady stromy? A to dítě vám řekne, no protože oni nám dávají, oni vydechují to, co my dýcháme, a my vydechujeme to, co dýchají oni. Tak najednou v tom máte najednou úplně jiný vztah, protože chápete souvislosti. To je jenom jedna z těch souvislostí samozřejmě. Ty stromy vám můžou dávat plody a tak dále. Ale potřebujete se postarat se o ty kořeny, které nejsou vidět, které jsou pod zemí. Dneska tam Tudy dával nádherný obrázek, že vlastně ty kořeny rozhodují. To, co není vidět, rozhoduje o tom, co z toho vlastně bude. To, co není vidět, i v životě rozhoduje o tom, co je vidět. A to je ono. Když chápete souvislosti, tak to máte jiný vztah. Znamená jinými slovy, tvořte vztahy. Když dneska zjednoduším úplně všechno tohle z toho, co jsme se bavili, vytvořte si vztahy, tvořte vztahy. Berte to, jako když tvoříte vztah partnerský nebo pracovní, je to jedno. Prostě tvořte dobré vztahy. A vztah se zakládá na důvěře. To znamená, nepotřebuji nikoho nikam tlačit, potřebuji se respektovat a potřebuji v podstatě vzájemně navázat ten vztah v důvěře, autentičnosti, v žádných maskách.
Nelžete, nevymýšlejte si, prostě tvořte autentické vztahy. To je všechno. Když to zkrátím teda. Děti budou mít dobrý vztah k přírodě, když je k tomu povedete. Když budou vědět, že kukuřice neroste v marketu, ale že když jim dáte semínko, oni si ji zasadějí a budou vidět, že než ten kukuřičný klas dozraje, že to trvá 4 nebo 5 měsíců a potom, když si ten klas sklidějí, budete mít najednou k tomu být úplně jiný vztah, než když byste to předně postavili koupený. Tak tohle je ta trvalá hodnota, to je ten vztah, o kterém mluvím. Takhle vzniká touha. Když budeme tímhle způsobem budovat tady tu komunitu, tímto způsobem budeme budovat tady Airbnb, tak to bude mít vztah, bude to mít trvalý přesah a bude to velký. Ale nesmíme tady dělat ten sex na jednu noc. Ten si užijte jinde, jestli chcete. Tady bude trvalý vztahy. No jo, no. To už máme Tome za sebou. To je fajn, já už tyhle ty věci taky, no, takže tak. Já jsem k tomu teda neinklinoval nikdy, takže pro mě je to vůbec jednoduchý. Tak jo, super, přátelé. Chcete ještě něco k tomu teda dneska? Nie, ja som sa len chcela opýtať, že o čom to hovoríte, že na jednu noc? Ano, přesně tak. Ešte mám otázku na Túriu. Túria, nejde mi tá aplikácia nainštalovať, že musím povoliť v nastaveniach systému. Čo tam mám povoliť? Mi tu vyhodí všetky nastavenia a neviem, na čo mám kliknúť. Čo tam treba povoliť, aby sa mi dala nainštalovať. Co tomu může bránit, Tomáš? Běžte na Google a najděte si instalátor APK. A jak to souvisí s tím, že jí to nejde povolit? Pokud ho nemá v mobilu, ten instalátor, tak to APK nenainstaluje. Tu aplikaci. V Google normálně vyhledávání a do toho napište instalátor APK, to je jako aplikace, tak APK. A to si nahrajte do mobilu a ono to potom zjistí, že to tam je, tak to normálně tu aplikaci nainstaluje. Přesto. Ono se vás to zeptá, jestli opravdu chcete, protože věřená aplikace, takže ono se vás to zeptá, jestli opravdu chcete. Tak kliknete, že jo, a to se nainstaluje, potom už to běží dál. OK, děkujem. Takže my ostatní, když jsme neměli tu hlášku, už jsme ji tam měli, jo, Jirko? To ve většině je mobilů, některých ne. Tak fajn. Když tak doladíme ještě, kdyby náhodou něco nešlo. Jirko, děkuji taky za informaci, za doplnění. A je teda ještě něco, co byste chtěli se zeptat? O čem to dneska bylo? Já jsem přišel teďka pozdě, já jsem nestíhal vůbec. Dneska to bylo o tom v podstatě, jakým způsobem se bavit s lidma. Jo, o čem se s nima bavit a co je potřeba v podstatě, aby ty lidi vnímali. To znamená, když tak si pusto dneska ze záznamu, je to nahrávaný, bylo to nahrávaný a
Mluvil jsem tam hodně o tom, aby lidi jako nepoužívali žádný manuály, žádný prostě manipulace, žádný masky, ale byli autentický. Jo, aby milovali to, co dělají, je to sdělovali, je to předávali dál, že to stačí, když to úplně zjednoduším a shrnu. Jo? Môžeme si to zopakovať celé znova, nie? Tak si to pusťte z záznamu. Já bych měl zase ty hlasivky odvařil, víš? Takže tak. Bez vádí. Rádo se stalo. Tak fajn. Tak přátelé, jestli nemáte nějaké otázky, když tak napište třeba soukromě, když budete ještě něco chtít, něco vás třeba napadne v průběhu, tak klidně dejte vědět, samozřejmě rád odpovím, nebo to hoďte do skupiny. A já se každopádně budu těšit zase příště. My taky. Tak fajn. Ďakujeme, bolo to skvelé. Krásny večer. Ahojte. Tak si mějte krásně. Ahojda. Ahoj. Skvelé, majte sa.